Dnešní utkání Hradská Slavia zvítězila nad Mostem Vysoko 5-1. Prvním hráčem, kterého jsme si pozvali k hodnocení zápasu, je střelec jedné branky v dnešním utkání Roman Erat. Romane, to vítězství vypadá jednoznačně, ale ten zápas od druhé třetiny, když to tak řeknu, ani tak jednoznačně nebyl. Jaký je tvůj pohled na ten zápas? Tak ve druhé třetině jsme zbytečně jakoby polevili a byly tam nějaký závary a to jsme si řekli, že ve třetí třetině takhle být nemůže a myslím si, že ta třetí třetina byla až nejlepší jakoby z pohledu obrany. No. Ta první třetina skončila 4-1, nakonec se to ukázalo jako rozhodující náskok. Bylo potom těžké udržet koncentraci, všiml jsem si, že ty jsi to na střelce hodně hecoval, aby hráči byli pořád připraveni a soustředění. No tak my musíme být furt připraveni, no, protože my máme ve druhých třetinách výpadky, jakoby, že dostaneme, já nevím, dva góly po sobě a to nás trošku hází dolů, no, tak bylo potřeba udržet celých 60 minut koncentraci za jakýkoliv stavu. A my jsi se sledoval statistiku loňské sezóny a loni tady Most dvakrát vyhrál. Upozorňuji vás na to třeba trenéři, Radek Novák to zažil. Ne, to jsme si neříkali, jakoby, o tom jsme nemluvili. Jsme chtěli hrát svou hru a prostě k ničemu je nepustit a to se nám povedlo, si myslím. V minulým kole Most schytal velký debakl od hlavy. Ty zápasy následující takový tým většinou se semkne, Mostu se to dneska moc nepovedlo. Já myslím, že jsme na to byli připraveni, my jsme čekali těžký zápas, naštěstí jsme dali ty 4 nebo 3 rychlý góly, což nám pomohlo hrozně a pak říkám, pak jsme odvedli dobrou práci, kromě 5 minut ve druhé třetině. Druhým účastníkem dnešního utkání, brankářem, kterého jsme si pozvali k hodnocení zápasu s Mostem, je Marek Čiliak. Marku, poprosím tě na začátku o tvoje hodnocení toho zápasu, tvůj pohled. Tak my jsme dobře vstupili do zápasu, to byl základ, tam na všechno napadalo. No a potom jsme soustředili už na bránění. Nedali jsme nějak veľa možností a myslím si, že dneska jsme si celý ten zápas postrážili. Četl jsem v jednom rozhovoru s tebou, není to tak dávno, že vždycky rád přijedeš do Třebíče, teď jsi tady, jak to vnímáš? Tak já se tu cítím vždycky dobře, tak já jsem přišel se zase nějak restartovat. A vlastně jsem byl za trenérem, či by som mohl jít dneska sem a jak jsme se dohodli a mě to iba pomáhá tu. Ta dohoda je na delší dobu nebo je to zápas od zápasu? Nevím, no, tak v piatok máme zápas v Brně, tam vlastně nastupím, takže podle toho se to bude celé odvíjet, ale jako... uvidíme, či mi to povede a potom vlastně mně je lepší, keď jsem zaťažený, jako jsme mali teraz dost volno, takže myslím si, že dneska mi to padlo vhod. Brankáři mají rádi zápasy, když jsou hodně v permanenci, dneska zase těch střel na tebe až tak moc nešlo, ale o to byly potom ty závary nebezpečnější, hlavně v té druhé třetině. Tak oni to mali nějaké šance v první třetině, nějaké jsem si tam ošahal puk a potom vlastně jsem se chytil, no, ten gól, no, ale jako jsem to vyhodil z hlavy a on se mi už chytal dobré. Když se podíváme, která situace byla dneska nejnebezpečnější, byl to ten závar, kdy tam bylo, myslím, asi 8 hráčů na brankovišti, jestli jsem dobře počítal. Hej, tam se mi to odrazilo jak betonem mezi kruhy a potom tam bylo, já jsem to mal pod sebou, chvíli ten puk, chtěl jsem spojit nohy, zrovna tedy mi do toho pichli zase, já jsem vůbec nevěděl, kde je puk, tam má obránci podržali, tam padali po hlavách, takže to je super, no, že to tu tak funguje. Inkasována jenom jedna branka, to asi potěší určitě po těch výsledcích, které bohužel se podařily Kometě. Tak jasné, no, tak nechcem velmi řešit to, co je v Kometě, ale tu je zase, se hra úplně jinak, a i tomu se hra jinak jako my, takže věřím, jak jich do těch šancí velmi nepouštíme. Už si nasál trošku tu pohodu, která je tady v Třebíči v kabině? Dúfam. Já myslím, že ano, teraz len to preniesť zase v piatok do zápasu a sústrediť sa hlavne na seba, na niečo ostatné, nemyslet. No. Vzpomněli se na tebe i fanoušci, tradiční tvoje děkovačka. Tak som sa tešil, ja hovorím, že už som nevyhral 6 zápasov, som nevyhral po sebe, tak dneska ako, toto je super, ako, teší ma, že sme vyhrali zrovna tu v Třebíči, že sa nehralo niekde vonku. Tak jo, děkuju a gratuluji ešte jednou. Díky.